Jindřichův Hradec si na konci minulého týdne přečetl v novinách, že vedení města se chystá vytvořit vyhlášku, která by nařizovala zavírací hodinu jindřichohradeckým hospodám a barům. Podle článku, který do svých zpráv obsalo i regionální rádio, by tak omezovala nejen podnikání, ale vlastně i svobodu lidí. Provozovatele restaurací tahle informace samozřejmě nazdvihla, jenže skutečnost je zcela jiná. Já jsem poskytl velmi krátký rozhovor a odpověděl jsem na dotaz, zda se radnice takovouto problematikou někdy zabývala nebo zabývá. Já jsem řekl, že jsme se dělali průzkumy, že jsme zjišťovali, jaký by byl zájem o řešení této problematiky. Řekl jsem, že to rozdělení obyvatelstva je tak 50 na 50. Stejně město postupovalo i v jiných případech, když potřebovalo znát názory lidí. Než se něčím začneme zabývat, tak si děláme jakýsi průzkum. A nikdy nepadlo z mých úst, že se někdo chystá vytvořit vyhlášku, která by něco takového řešila. Já mám pocit trošku, že se někdo zbláznil a takový sdělení z radnice nikdy nezaznělo. Senzace se tedy nekoná a provozovatelé hospod ani jejich hosté se opravdu nemají čeho obávat. Já samozřejmě chápu to, že to je zajímavé téma novinářské, nicméně v tomto okamžiku to považuji opravdu za informaci, která je úplně mimo, asi na úrovni, jakože Hradec zakáže letní čas. Ale zákaz letního času v Jindřichově Hradci? To není špatné. Senzace na první stranu, jak vyšitá, co říkáte?